Krásný den, sledujete pořad Nastartujme Česko. Mými dnešními hosty jsou pan Lubomír Káňa a pan Ruben Marada, spoluzakladatelé energetické firmy Elektry. Krásný den, pánové. Krásný den. Dobrý den. Já jsem účelově v úvodu tolik o vaší společnosti neprozrazovala, protože to nechám na vás. Pojďme se nejdříve pobavit o vzniku vaší firmy. V čem je Elektry jiná než jiné energetické dodavatelské společnosti? Tak já možná začnu. Jiná v tom, nejsme úplně dinosauři, jsme mladí a zdraví. To znamená, snažíme se k zákazníkovi naproti a být mu takovým spíš průvodcem, než čekat pasivně jednou za rok na fakturu. A snažíme se mu dát takového průvodce. Nejenom domácnostem, ale samozřejmě i firmám. Jak to vnímáte vy, pane Káňo? No tak my jsme v podstatě takhle jakoby vznikli, že jo? My jsme byli nespokojeni s naším dodavatelem elektřiny a v podstatě v té době, kdy byly velký krachy a zkrachovali ti největší, je to 4-5 let zpátky, tak jsme si řekli, že postavíme vlastního obchodníka a uděláme to tak, jak si to představujeme my, že bychom to měli dělat, aniž bychom vlastně v té energetice byli nějak kovaní, takže jsme šli opravdu jako zákazník, který to chce dělat jinak. Já na to navážu otázkou, jestli byl nějaký konkrétní impuls, co vás motivoval k založení firmy. Vy jste zmínil to, že jste byl nespokojen s dodavatelem své energie, nebo se svým dodavatelem energie. Přesně tak to v podstatě bylo. My, protože jsme chtěli dělat tu energetiku jinak a chtěli jsme stavět chytré domy, chytré bytové domy, tak jsme to měli nějak namyšlený, ale to hlavní rozhodnutí přišlo právě s tím, že padla jedna velká firma, u které jsme byli taky zákazníci a to byla taková ta poslední kapka, kdy jsme si řekli, pojďme, postavíme to jako spolu a jinak. Měl jste to stejně? Úplně stejně, zrovna jsme byli u toho stejného dodavatele a řekli jsme si, pojďme to teda vykopnout, protože to chytré řízení a energetika v našich domech dávala smysl. Toto je vaše zkušenost s dodavatelem energie, ale myslíte si, že takovou podobnou zkušenost měli i třeba jiní čeští zákazníci? Já si myslím, že v době, kdy 4-5 let zpátky ta zkušenost možná nebyla tak globální. My jsme se zaměřili především na domy, které měly fotovoltaické elektrárny a které měly nějakou vlastní výrobu elektřiny. To znamená, ten okruh lidí byl menší, ale s postupem času se rozhodně to portfolio zákazníků, kteří mají podobné zkušenosti, zvětšuje. Chtěl byste něco dodat ještě? Tam akorát vznikala ta zkušenost tím, že jsme se zaměřili právě na ten okruh zákazníků, kteří měli ty fotovoltaické elektrárny jako jedni z prvních. A tak jsme začali nabízet produkty, které vlastně v té době na trhu nebyly. Jako třeba paušální platba za výkup elektrické energie. Co vám na současném trhu přijde možná nejvíc nefunkční nebo dokonce zastaralé? No já si myslím, že je to právě ta nepružnost. To znamená dneska platforma chytrých elektroměrů, která vlastně na trhu vzniká, tak nám dává obrovské možnosti, jak s elektřinou nakládat. Zákazník není jenom ten, kdo prostě slepě odebírá, ale může být aktivní, to znamená může vyrábět, může odebírat chytře, to znamená v některé časy, kdy mu dokonce za to platíme. A tohle si myslím, že na tom trhu zatím chybí a myslím si, že ti velcí hráči to zatím dost podcenili. A my jsme přišli do toho trhu právě na tu platformu těch chytrých elektroměrů a tam se jako zaměřujeme. Pane Marado, vy jste v úvodu a úplně v první odpovědi zmínil, že se snažíte být možná jakýmsi průvodcem pro své zákazníky. Tak a v jakém smyslu je to myšleno? Je to v tom smyslu, že od nás zákazník dostává vyúčtování každý měsíc, vidí detailní rozpad po 15 minutách, jak s elektřinou pracuje, kdy ji odebírá, kdy ji vyrábí, kdy dodává. A my mu na základě našeho chytrého řízení, případně na našich predikčních modelech dokážeme říct, kde by mohl nalézt tu úsporu. Ne typicky v množství kWh, které spotřebuje, ale spíš v té ceně. Posunout spotřebu, posunout nabíjení elektromobilu, posunout nabíjení kotle, posunout pračku, myčku, sušičku. V čem je vaše, ta vůbec původní vize, se kterou jste firmu zakládali, dnes jiná? V čem se třeba vyvíjí? Já si myslím, že spíš se rozšiřuje ta platforma jako taková, protože ty chytré elektroměry nám dávají právě tu možnost s tou elektřinou různě pracovat. A dneska můžeme vymýšlet v podstatě různé produkty, jako že od nás budete mít elektřinu úplně za jinou cenu o víkendech, za jinou cenu třeba ve večerních hodinách, v ranních hodinách. Dá se s tím takhle pracovat a ten zákazník, pokud chce být aktivnější a pořídí si například nějaké chytré řízení, tak vlastně může pomáhat i síti. A tím pádem pak dostává i nějaký bonus navíc a
tohle nás tom jako baví. To znamená rozšiřování těch možností té platformy. Soustředujete se čistě na zelenou energii, když to řekneme takhle v uvozovkách? Tak naše portfolio tím, že bylo zaměřeno na výkup fotovoltaických elektráren, tak 99,9% je právě obnovitelná energie, kterou sdílíme mezi naše zákazníky. A samozřejmě společnosti, které u nás odebírají elektřinu, tak samozřejmě o tu zelenou elektřinu mají zájem. To znamená, ano, dalo by se to tak říct, že je to především zelená energie. Jak vypadá vaše typická spolupráce, co se týká spolupráce se zákazníkem? Co řeší zákazník a co řešíte vy za zákazníka? Je to celá řada těch zákazníků, je spousta, je to hodně právě ten individuální přístup, to znamená třeba zákazník, který má továrnu v Liberci a fotovoltaickou elektrárnu na Jižní Moravě, tak s náma vlastně už před x lety řešil sdílení, kdy ještě neexistovalo energetické datové centrum a my jsme mu vlastně tuhle službu mohli nabídnout, protože jsme si postavili takové trošku naše energetické datové centrum a takhle jsme mu nabídli vlastně sdílení. To znamená, on se na to koukal jako na něco inovativního, což vlastně dneska ještě furt jako je, ale my jsme to dělali ještě v době, kdy to sdílení vlastně neexistovalo jako takové. Doplnil byste něco? A typicky v rámci domácnosti tak je to velmi podobné. Máte chatu, chalupu, my vaši energii vezmeme, umístíme ji u vás v paneláku nebo na jiném místě. Dneska vznikají různé komunity a tady tímhle jsme my nápomocní. To znamená, pokud se nám ten klient svěří nebo ta skupina, dokážeme všechno udělat pro ně na klíč, de facto dostanou na konci měsíce vyúčtování. Takže zkrátka umíte klientovi pomoct i už od samotného návrhu. Přesně tak. Přesně tak. Velice často se nám stává, že klient nám pošle jeho odběrový diagram a my už z toho dokážeme vyvodit, jak by mu pomohla nejvíc tady ta chytristika těch odběrů, výrob a vlastně mu to takhle namodelujeme. Jak se liší možná plánování třeba pro firmy a pro běžné domácnosti? Tak firmy většinou mají nějaký pracovní týden, případně směnnost. To znamená, tam se snažíme nějakým způsobem prozkoumat ty opakující se cykly a jak se ta firma chová. Snažíme se pro tu firmu být i partnerem, to znamená, řešíme, kdy mají dovolené, poklesy výroby, zvýšení výroby, výměnu strojů, protože tohle všechno má vliv na spotřebu elektrické energie. A samozřejmě na základě jejich spotřeb řešíme i případnou instalaci nových energetických zdrojů, fotovoltaiky, turbíny plynové, kogenerační jednotky a další věci. Tak, abychom je buď osamostatnili, anebo snížili jejich energetickou závislost na energii ze sítě. A u domácností je to jak? U domácnosti to je podobně, akorát, že samozřejmě u té domácnosti hledáme tu flexibilitu trošku jinde. U té fabriky se dá ledasco omezit a někam jakoby ohnout jinam, ale u té domácnosti nechceme sahat na ten komfort toho zákazníka. To znamená, my mu říkáme, hele, ono je úplně jedno, když si nahřeješ teplou vodu v boileru, ty budeš mít vždycky teplou, ale je důležité vědět, kdy si ji nahřát. Protože jestli si ji nahřejete v čase, kdy té síti pomáháte, tak za to dostanete ještě zaplaceno. Což se pak projeví samozřejmě na tom celkovém účtě za energii a projeví se to jako úspora, což je jako příjemný. Pane Káňo, vy jste zmínil už právě sdílenou energetiku. Už před více než rokem v Česku začalo sdílení elektřiny díky novele zákona. V jaké fázi je podle vás právě sdílení elektřiny teď? Rozjíždí se to tak, jak by mělo podle vás? Rozjíždí se to, za mě se to rozjíždí relativně pomale, protože my jsme elektřinu dokázali sdílet už mnohem dříve, tím, že jsme si založili vlastní subjekt zúčtování a v podstatě ty operace, které provádí energetické datové centrum, si provádíme uvnitř našeho obchodníka, takže to muselo splňovat tu věc, že ten zákazník se všema těma výrobníma i odběrnýma místama musel být u nás jako u našeho obchodníka. A teď je to tak, že samozřejmě si může ten člověk ty obchodníky vybrat napříč trhem a přesto sdílet. Nicméně například omezení jako regionální, přitom když neušetříte distribuci, za mě teda nedává úplně smysl, protože proč by si někdo nemohl prostě v Liberci sdílet elektřinu z Jižní Moravy, když stejně zaplatí celou cenu distribuce. V jaké fázi je podle vás sdílení elektřiny nyní? My máme samozřejmě zkušenost ze Slovenska, tam EDC funguje daleko lépe a je v pokročilejší fázi. Myslím si, že nás čeká tak 3 až 5 letá cesta k nějakému dokonalejšímu sdílení. Na druhou stranu vnímám to jako dobrý začátek a je to právě o tom, jak dokážeme my odřídit ty výrobní a spotřební zdroje. To znamená, umíme to zpřesnit, máme nějaké chytré krabičky, chytré řešení, které de facto mezi sebou impulzně řeší dodávku a spotřebu, tím pádem vytváříme nějakou bezodchylkovou dodávku.
Jaká je podle vás ta cesta, jak možná dostat toto mezi více zákazníků? Protože věřím, že pro spoustu lidí se může celý proces zdát velice složitý. Tak ta registrace u EDC není úplně nejjednodušší. Je to nějaký právní papírový proces. Tam zatím nevidím příliš možností asi pro zlepšení, protože je to nějaký ověřený podpis a další věci. Ale potom v rámci, kdy nám ten zákazník ten účet odevzdá, my můžeme velice v tomhle pomoct a všechny ty věci v vozovkách naklikat tak, jak potřebuje. Z praktického hlediska, to jsme nezmínili, co si má divák představit vůbec pod sdílenou energií? V podstatě, když to hodně zjednoduším, tak v každou čtvrthodinu probíhá nějaké zúčtování elektřiny a v momentě, kdy na jednom místě vyrábíte a na druhém přesný čas těch 15 minut spotřebováváte, tak se vám to započte, ta elektřina. Dá se říct, že se jedná o nějakou virtuální účetní operaci, ale myslím si, že ta platforma je výborná v tom, že se s tím dá pracovat například tak, že pokud máme zákazníka, který má velké odběry, ku příkladu 3 MW neustále odebírá, tak my můžeme nabídnout našim klientům, kteří mají fotovoltaiky menší, jakoby zákazníci, co mají na střeše, tak se může udělat takový klaster, takový víc zákazníků, kteří pak můžou dodávat tomuhle zákazníkovi napříč vlastně tím trhem. Nemusí být jako u nějakého jiného dodavatele. Jak funguje vůbec sdílení elektřiny v praxi, třeba mezi členy rodiny, nebo v bytovém domě, nebo mezi firmami? V rámci členů rodiny vy máte výrobní zdroj, dejme tomu jeden, máte 3-4 domácnosti, které od vás tu elektřinu odebírají. Tady si myslím, že přichází na řadu trošku ta odbornost, protože ten zákazník by si měl zvolit ten klíč, který tu elektřinu přerozděluje. To znamená, v dané 15 minutě svítí někde slunce a my bychom si měli nastavit, pokud jsme zrovna mimo domácnost nebo v rámci domácnosti, třeba babička, která je neustále doma a vaří, tak jí přidělíme větší množství té energie, než těm, kteří doma zrovna v tu chvíli třeba nejsou. To stejný u firem, musíme se podívat, jak firma zrovna pracuje, pokud je ranní odpolední směna, musíme samozřejmě s tou energií pracovat na základě nějaké predikce a předpovědi taky. Protože to, co v dané čtvrthodině nespotřebujete, přeteče do sítě a tu energii prodáte. Může se vám samozřejmě stát, že za zápornou cenu. Přináší to sebou také nějaké problémy? Jsme zmínili spoustu pozitivních aspektů, ale... Je potřeba tu elektřinu sdílet chytře, protože to, že my dva se domluvíme na tom, že si budeme sdílet elektřinu, tak stejně dojde k tomu, že tady máme nějaký trh a my vlastně vůči tomu trhu se budeme nějak chovat. To znamená, já když budu prodávat tady kolegovi elektřinu a domluvíme se, že je to teda zdarma, že si sdílíme za 0 korun, no tak kolega se podívá a řekne, v tom čase, kdy jsem mu sdílel elektřinu, si nabil elektroauto za 0, ale na trhu byly třeba 4 koruny cena. Takže já jsem reálně přišel o tržbu 4 korun a zase naopak, když kolega prostě bude nabíjet auto a cena bude záporná, tak já vydělám na tom, že mu dávám za 0, ale přitom on mohl vydělat na tom, že si vzal vlastně ze sítě elektřinu a dostal za to zaplaceno, takhle nedostane. Takže je potřeba to jako nastavit a dívat se i na ten trh, protože vlastně ten trh nám jako říká to sdílení, jak funguje. Pokud to chápu správně, mluvíte o chytrém řízení energie, vedle sdílení elektřiny se o něm také hodně mluví. Navíc může uspořit v nákladech na energie poměrně velká procenta. Tak mohl byste to možná více rozvinout, o co jde a co to konkrétně znamená? No je to právě ta fáze toho, kdy se domluví to sdílení a vy musíte tu elektřinu vyrábět tak, aby ten druhý, když už spotřebává, aby se to potkalo v té čtvrthodině. Sice tohle je jakoby jedno zadání, pojďme si sdílet a pojďme vyrábět, tak ať se rozdělí co nejvíce, ale ono to nemusí dávat ekonomicky vůbec smysl. To je to, co jsem jakoby říkal předtím. To znamená, tady nastupuje to chytrý sdílení, to znamená ten systém, který my jsme třeba postavili, tak ten sice sdílí, ale zároveň se dívá na tu ekonomiku. To znamená, aby všichni vlastně v tom sdílecím půlu vlastně to dělali jako správně a aby nedošlo k tomu, že si sdílíte a vlastně na to doplácíte. Doplnil byste něco? Možná bych doplnil to, že v tu chvíli de facto nastupuje nějaké uložení energie, protože pokud je situace na trhu výhodnější si vzít ze sítě, nebo je cena záporná, nebo naopak není to pro vás výhodné, tak je potřeba podržet tu výrobu a pustit ji do sítě ve výhodnější čas, což může být pro oba účastníky toho sdílení daleko lepší a zajímavější. Jak si představit takové uložení energie? Tak můžete ji uložit třeba tím, že si zapnete ten boiler a uložíte ji do teplé vody.
Můžete ji uložit do vychlazení domácnosti a můžete ji uložit do bateriového úložiště, což je samozřejmě nejdražší varianta, nicméně bez baterií dneska už se asi nikdo z nás neobejde. Když jsme se bavili právě o tom sdílení energie, tak jde také o ekologický krok, nebo je to s cílem vůbec pro ty domácnosti, pro lidi, aby ušetřili? Tak my tím, že vlastně celé naše portfolio jsou fotovoltaické elektrárny, tak vlastně my sdílíme jenom zelenou energii a v podstatě ty baterie umožňují uložit tu energii v době, kdy fouká, svítí, nebo máme prostě nějaký zdroj, který můžeme uložit. To znamená, myslím si, že ukládání a práce s tou energií a hlavně taky chytrá spotřeba nebo kvalifikovaná spotřeba je klíč k tomu, aby jsme mohli využívat co nejvíc tyhle ty zdroje energie. Jak ve vaší firmě pracujete s daty? Co všechno jste schopni sledovat a nějakým způsobem vyhodnocovat? Tak já myslím, že práce s daty to je ten klíč. To byla ta chvíle té predikce, kdy nesedíme jenom na nějakých odběrových diagramech, které jsou typicky dány a pracují s nimi ty větší a starší hráči na trhu. My sledujeme přes 50 parametrů. Snažíme se sledovat osvit, radiaci, vítr, pomalu i sklizeň, kdy nám někdo může zaprášit fotovoltaickou elektrárnu. Sledujeme, kdy prší, kdy jsou panely umyté, sledujeme vlhkost, rozpadání radních mlh a další věci. Protože pokud máme ve fotovoltaikách obrovský výkon, tak každé procento, kdy netrefíme tu výrobu a spotřebu, nás stojí obrovské peníze, nebo pak naopak té síti uškodíme, protože naše predikce nebyla správná a ta síť počítala s naší dodávkou, nebo pak naopak s naším odběrem. Doplnil byste něco? No, já bych asi doplnil jenom to, že tím, že jsme byli na začátku té platformy chytrých elektroměrů, tak v podstatě na tohleto jsme byli extrémně exponovaní. To znamená, v momentě, kdy jsme netrefovali vlastně tu výrobu nebo spotřebu našich zákazníků, tak to trestný porto, který vlastně pak platíme tomu trhu, tak bylo tak vysoký, že nás to donutilo tohle udělat opravdu precizně. A to si myslím, že je ta jedna z největších zkušeností, kterou jsme si za poslední dobu prošli a tohle si myslím, že máme jakoby velkou výhodu, protože ta predikce je dneska opravdu jako extrémně přesná. Dokážete tímto tedy nějakým způsobem předpovědět, kdy elektřina bude levnější nebo dražší? Naše predikce pracují, protože hodně pracujeme s denním trhem, takže naše predikce pracují v podstatě na nějaké týdenní bázi. To znamená, my jsme schopni dneska vidět týden dopředu, kde se budou pohybovat zhruba ceny na denním trhu. To je jakoby to naše gro a vlastně s tím, jak si blížíme k tomu času nákupu, což na denním trhu je vlastně o den dopředu, tak tam jsme jako nejpřesnější. Samozřejmě výhled na delší dobu nebudem si zastírat, stačí, aby někdo někde něco řekl, nebo se vydal na nějakou výpravu a cena všech těch komodit s tím okamžitě zahýbe. Nicméně nám to okamžitě vstoupí do těch modelů a hned se nám to projeví na tom, co se zítra vlastně bude dít na tom trhu a predikovat v podstatě nějaké ty pohyby. A my už na to můžeme v podstatě nachystat pro zákazníky zase to řízení tak, aby vlastně z toho co nejvíc jakoby participovali. Pane Marado, vy jste zmínil, že sledujete 50 parametrů. Jak vůbec tyto predikce fungují? Hraje v tom třeba možná roli i umělá inteligence? Já bych úplně neřekl umělá inteligence, aby jsme se tím nevyděsili. Já bych řekl, že je to opravdu strojové učení a big data. To znamená, snažíte se porovnávat a korelovat v rámci jednotlivých údajů a i na historické zkušenosti modelovat to, co by se asi mělo stát. Samozřejmě nedokážete úplně získat ten sentiment z trhu a tu náladu, ať už politickou nebo vojenskou. Nicméně pokud se něco při nějaké teplotě a vlhkosti a radiaci nějak chovalo, tak s velkou pravděpodobností se to bude chovat i v následujícím modelu a v čase daného roku. Kde vidíte možná prostor pro zlepšení do nějaké budoucnosti právě, co se týká tady těchto predikcí, o čem mluvíme? Tak určitě nasazení umělé inteligence bude game changer a je game changer. My s tím pracujeme, dokonce mezi našimi zákazníkama jsou i datacentra, takže sledujeme i to, jak se chovají datacentra ve spotřebě a vlastně paradoxně to možná bude vlastně do budoucna i jako možnost, jak využít právě tu zelenou elektřinu a naopak, protože v podstatě ty stabilní odběrová místa zase skýtají nějakou věc navíc, kterou můžeme využít pro stabilitu sítě. Co podle vás dnes brzdí nejvíce právě rozvoj moderní energetiky u nás v České republice? Já si osobně myslím, že to je online přístup k tomu měření. To znamená, je tady spousta elektroměrů a je to valná většina sítě, která online není. A tohle si myslím, že bude obrovský krok kupředu,
kdy česká energetika v tomhle asi zaspala, kdyby jsme měli opravdu na ty zákazníky vidět online. My jsme si museli vyrobit vlastní zařízení, které nám umožňuje ty zákazníky online sledovat, protože data i z těch chytrých elektroměrů dostáváme prostě den poté. Takže sledovat to v tom reálném čase. Přesně tak. My, když jsme vlastně začínali, tak ty elektroměry se instalovaly. Oni sice měří v 15-minutové granulitě, ale ty data z toho distribučního měření od toho zákazníka vlastně odejdou distributorovi. Ten distributor je zpracuje, posílá je na operátora trhu a vlastně teprve z operátora trhu se dostanou k nám o den později. Takže my vlastně vidíme data o den později, ale musíme predikovat o den dříve. Takže už máte dvoudenní proklus. A to už je podle mě hodně na to, aby jsme měli tu energetiku moderní. A ta možnost, když už ten elektroměr se tam instaluje, aby byl online, si myslím, že v dnešní době by neměl být problém. Když se bavíme právě o těch bariérách, tak jakou roli hraje třeba i to, že zákazníci mají nedostatek informací možná, pane Káňo? Tak určitě ta edukace je strašně důležitá a mně se právě líbilo to, že jsme na to šli z té strany od těch lidí, kteří si nainstalovali sami fotovoltaiku, takže to už jsou lidi, kteří se rozhodli, mají nějaký rodinný dům nebo nějaký místo, kam tu fotovoltaiku umístili a vlastně si nás našli přes ten výkup a začali se o to sami zajímat, protože najednou my jsme jim poskytli aplikaci, která byla zadarmo, je zadarmo, stáhli si ji do mobilu a sledovali vlastně ty ceny denní, jak 15-minutový, tak hodinový a vlastně sami si na to začali přicházet, jak ta elektřina vlastně funguje. Vidí svůj odběrový diagram v té aplikaci, vidí vlastně výrobní diagram. Vesměs každý, kdo má dneska fotovoltaiku a má nějaký střídač, tak k tomu má taky aplikaci toho výrobce. Takže já jsem trošku i počítal s tím, že tihle lidi se o to budou více zajímat a tím, že jim budeme nabízet další řešení, tak jim to bude právě vyhovovat, že ty řešení tady jsou. Roste počet lidí, co právě volí to, že si doma nainstalují fotovoltaiku? Já si myslím, že roste. Hodně také záleží na tom, jaké jsou dotace, protože se na to hodně jako čekalo. Nicméně dneska ta cena technologie výrazně klesla. Myslím, že to se stalo dostupnější i pro mnohé bez dotačních pobídek. A je to ta cesta, kdy jste vlastním pánem a dokážete si v určitém objemu tu elektřinu vyrobit doma a sám si ji spotřebovat. Myslíte si, že právě dotace jsou klíčové k tomu, aby to lidi vedlo k tomu si nainstalovat fotovoltaiku doma? Já myslím, že na začátku byly, protože ta technologie byla extrémně drahá. Je to jak být průkopník s novým CDčkem nebo DVDčkem a tím objemem té instalace a slevněním té technologie, myslím, že ty překážky padají. Dneska ta cena je opravdu marginální. Vnímáte to stejně? Určitě, ale já bych jenom k tomu řekl to, že není asi úplně důležitý dneska, jestli ten člověk má fotovoltaiku nebo nemá. Je to samozřejmě o tom posouzení, ušetřím za distribuci, vyrobím si elektřinu sám, to je super, ale důležité je to umět spotřebovat tu elektřinu. To znamená, dneska těch fotovoltaik je nějaké množství, tu cenu nám to ovlivňuje na tom denním trhu a pokud někdo chce jenom odebírat, tak si myslím, že si právě může najít díky tomu chytrému řízení to, že si vlastně uspoří nebo udělá tu úsporu právě na tom, jak spotřebovat tu energii chytře. Když bude spotřebovat v době, kdy všichni ti co mají fotovoltaiku, vyrábí elektřinu, tak samozřejmě na tom hodně ušetří. Řekli byste, že se fotovoltaika vyplatí všem, třeba domácnostem větším? Určitě bych neřekl všem. Nemůžeme říct, že 100% lidí by prostě z toho mělo profit. Závisí? Myslím si, že to závisí na té spotřebě, jakou ten člověk má spotřebu, to je asi alfa omega. Pak na tom samozřejmě, kde bydlí, jaký má možnosti, umístění. A taky, jestli má schopnost akumulace, protože pokud si vezmeme, že jste běžná domácnost a v 8 hodin začínáte pracovní cyklus a vracíte se v 5 večer, tak většina těch spotřeb je právě v ranní a večerní špičce. To znamená opět bez nějakého technického řešení, buď bateriového úložiště nebo posunu spotřeby do té správného času, vy vlastně nevyužíváte ten potenciál. Pojďme se pobavit ještě k závěru našeho rozhovoru o konkurenci na trhu energetiky. Je to tradičně konzervativní obor. Jak těžké bylo do něj vstoupit a je jako nový hráč a jak náročné to bylo třeba i pro vás? Já si myslím, že to je vždycky těžké vstoupit do jakéhokoliv trhu, který je rozvinutý, ale tím, že jsme nebyli úplně z energetiky, tak možná nám ten počáteční strach chyběl a pustili jsme se do toho a věřím, že to byla jako dobrá cesta. Já si dokonce myslím, že výhodou bylo, že my jsme žádnou konkurenci nesledovali. My jsme jakoby se nedívali na to, co dělají za produkty, jaký používají software.
vlastně vůbec šli jsme si svou cestu a začali jsme to opravdu stavět od nuly. Já jsem si prostě navolal prvních 100 zákazníků, sám jsem u toho telefonu strávil spousty času, abych věděl, co ti lidi, jak na to reagují, co by bylo, jako co by chtěli a tak dál. Takže takhle jsme to vlastně stavěli a i vlastně vnitřní ten predikční systém jsme si postavili sami. Dokonce se nám stalo, že když jsme jako poptávali nějaký predikční systém nebo software, tak nám volalo x firem, ne protože by nám ho nabídli, ale že by ho taky chtěli. Jo, takže vlastně tím, že jsme si to skládali tak nějak po svým, tak ty produkty a to jsou vlastně jakoby bez toho, aniž bychom se dívali na tu konkurenci. Vy zmiňujete, že jste sám navolával své první zákazníky, tak s jakými reakcemi jste se setkával? Ať už pozitivními, tak i negativními. Nebylo to přímo tak, že bych volal na čísla a říkal jim, ať jdou k nám, ale bylo to spíš naopak. My jsme na základě vlastně online marketingu a našich stránek, tak nám zákazníci volali a já jsem byl na té lince. A v podstatě se mně líbilo, že oni většinou si pořídili fotovoltaiku a vlastně se ptali, co mají dělat s tou elektřinou, kterou vlastně vyprodukují navíc, kterou vlastně pouští do té sítě. A tam jsem jim v podstatě vysvětlil, co chceme dělat. To znamená, že s jejich elektřinou budeme nějak pracovat na trhu. Pokud mají baterii, můžeme posouvat ten čas do těch hodin, kdy ta elektřina není za 0 korun, ale třeba za 5 korun. A tam jsme si vlastně pěkně vždycky povykládali a vlastně zákazník de facto podepsal produkt a takhle jsme to začali skládat od nultého zákazníka. Když jsem zmínila tu konkurenci na trhu, tak je dnes podle vás konkurence spíše o té ceně nebo o těch službách, které daný dodavatel nabízí a technologiích? Já si myslím, že už to dneska není o té ceně. Samozřejmě cena hraje svou roli, ale pokud je v nějakém obecném měřítku u dodavatelů stejná, tak vybíráte si právě v těch niancích. Buď o tom, že s váma někdo mluví normálně na infolince, nebo máte dostatek dat, nebo máte nějakou technologii, kterou vám ten dodavatel je schopen nabídnout a je s váma schopen o ní povídat a de facto dát vám tu podporu. Poslední závěrečná otázka na vás oba. Kde v té budoucnosti vidíte právě firmu Elektrii? Jakou roli chcete hrát na tomto trhu? Já si myslím, že neustále budeme inovátor, protože to nás asi na tom baví nejvíc. To znamená vymýšlet produkty, které na trhu nejsou, věnovat se těm technologiím, vylepšovat je a hledat vlastně ty platformy úplně jako nové. To znamená, dneska umíme zapojit sdílení, máme agregátora flexibility, máme svého dodavatele, dodáváme baterie a tohle to všechno, ta celá ta vertikála může dát vlastně jakoby tomu zákazníkovi nejvíc. A podle vás? Já si myslím, že ta energetika se bude podobat k tomu partnerství, opravdu, že ten zákazník s tím svým dodatelem budou hodně jako na blízko a de facto bude to hodně směřovat k tomu řízení. Takže ten dodavatel převezme nějakou roli energetika, buď ve společnosti nebo v domácnosti. A věřím, nebo moje vize je možná nějaké paušální služby bez úplně dané spotřeby typu různých předplatných a podobných věcí. Tam si myslím, že energetika směřuje. Pozvání do studia dnes přijali pánové Lubomír Káňa a Ruben Marada. Moc vám děkujeme za váš čas a za rozhovor. Taky děkujeme. Sledovali jste TN Live, kde právě běžel pořád Nastartujme Česko, tak hezký zbytek dne.